vítejte u dalšího videa a dnešní video bude video o motivaci, o tom, jak se motivovat, jak se dokopat ke cvičení. U toho videa o novoročních předsevzetí, kde jsem mluvila o té svojí instagramové akci a vůbec na Instagramu těch všech fotek hashtag v lednu formu zvednu, padlo pár dotazů na téma, kde beru motivaci, jak se motivuju do cvičení a samozřejmě, že lidi, co cvičejí a cvičejí pravidelně, tak už mají tady ty věci jako dost dobře zmáklý a pro ty asi tady to video nebude, ale myslím si, že pro ty z vás, který třeba začínáte se cvičením a nemůžete se k tomu dokopat a prostě vám to tak jako celkově nejde, tak jsem se rozhodla tady to video natočit jako takový tipy, rady, triky a třeba aspoň část z nich vám bude třeba nápomocných. Já jsem to vyskloňovala správně. Můžeš chvilku počkat, až to dotočím, než začneš s tím broušením? 15 minut. To zkrátím. Dobře. Když si koupil novej brousek na nože a vůbec, co se teď u nás dělá, nic jiného, než že se brousí nože, má novej brousek, takže to musíme dotočit rychle, aby Honzík mohl vedle dělat hluk a brousit nože. Takže k té motivaci. Nic nebude fungovat 100%. Není žádná ráda, že bych vám řekla, udělejte tohle a prostě budete motivovan a bude to super. Prostě musíte chtít, to je ten základ. Musíte prostě chtít cvičit, musíte mít chuť, musíte, ta motivace prvotní musí vycházet z vás. Protože prostě chcete dělat prostě něco pro svoje zdraví, chcete vypadat líp a tak dále a tak dále. Ale samozřejmě jsou tady takové rady, drobnosti, kterými si můžete třeba dopomoct. Mně třeba občas pomáhá, když mám takový jakoby období, kdyby jsem se třeba jenom jako válela a jedla nezdravý jídla, tak mě třeba pomáhá hodně Instagram, protože já na Instagramu třeba hodně sleduju takový ty různé účty, a nebo já ani sleduju, já si spíš třeba vyhledávám různé hashtagy a i třeba na Pinterestu nebo na Tumblr si vyhledávám takový ty jako hashtagy nebo takový ty různý tagy, jako třeba fitspiration a fitness a motivation a všechny tady ty věci a vyjíždí vám prostě spousta fotek různých zdravých jídel, zdravýho cvičení, jako by bylo nezdravý cvičení, prostě jídla, cvičení a všech tady těch věcí dohromady a to vás tak jako motivuje, když se na tady ty obrázky díváte, plus jsou tam právě i jako často obrázky jako různý typy na nějaký zdravý recepty, to se zase u mě hrozně pojí, pro mě je hodně důležitý jakoby při motivaci do cvičení je hodně důležitý jídlo, protože jakmile jim špatně, tak i prostě necvičím a jsem líná, protože mám pocit, že to moc jako nemá cenu, ale jakmile jim zdravě, tak tím jako mě to i motivuje jako chodit do té posilovny a ještě tomu jako pomoct tou posilovnou. A zase, když se vrátím z té posilovny, tak se mi nechce jíst žádný nezdravý jídla, protože si nechci tu snahu kazit. A takhle je to celý takový jako super začarovaný kruh a pomáhá mi to takhle jako navzájem. A plus ještě kromě třeba Instagramu a tady těch sociálních sítí je taky YouTube plnej různých motivačních videí do cvičení a různých videí takového toho typu, jak jsem zhubla. A mě vůbec jakoby pomáhá opravdu jako držet v hlavě hodně tady ty věci, třeba než jdu do té posilovny, tak si pustit nějaký takovýhle jakoby video o zdravém životním stylu. Spousta youtuberek dělá takovýhle videa a ono vás to potom prostě dostane a ty myšlenky vaše se točí kolem tady toho a vy vidíte, jak nějaká holka zhubla a jak nějaká holka jí zdravě a jak cvičí a řeknete si jo, super, to chci taky a prostě jdete do té posilovny a uděláte si tu zdravou večeři a díky tady těm videím, fotkám, obrázkům a těmhle věcem jste takový jako mnohem víc motivovaný. To je jenom co se týče takový té inspirace a motivace, ale myslím si, že pokud někdo máte problém vyloženě, jakože potřebujete do té posilovny dokopat, tak určitě doporučuji udělat si nějaký jako závazek. Super je třeba napsat se do nějakých jako lekcí, někam se zaregistrovat do nějakého fitka, kde se musíte na tu lekci, třeba, já nevím, chcete jít na spinning, na něco takového a víte, že si to musíte jako dopředu objednat a musíte si to zamluvit. A ono už vás to donutí prostě tam jít, samozřejmě, že vždycky to můžete zrušit, ale to už je prostě takový srabácký a už musíte někam volat a musíte to rušit a vymýšlet si výmluvu jinou, než říct, že se vám prostě nechce. Takže si myslím, že je fajn se takhle někam jako objednat a naplánovat si nějaký cvičení, aby vás to prostě donutilo tam jít, že víte, že jste tam objednaný, mají na vás třeba telefon.
telefon, takže vám můžou zavolat, že jste třeba zapomněli a úplně vás to tak jako nepustí se na to vykašlat. Nebo je fajn, když chcete chodit třeba do posilovny, tak je fajn si vzít třeba trenéra, pokud na to máte čas, finance, náladu. Já moc to cvičení s trenérem prostě nepreferuju, já spíš, když jdu do toho fitka, tak je to takový ten čas, který mám sama pro sebe a jsem ráda sama se sebou a se sluchátkama v uších a užívám si to prostě, že si jako vyčistím u toho hlavu a nepotřebuju u toho ještě komunikovat s nikým jiným, ale vím, že někomu to vyhovuje, že prostě si zaplatí trenéra a ten ho opravdu jako dokope do toho fitka, protože se s ním domluvíte na konkrétní hodinu a víte, že ten trenér tam prostě čeká a je to ještě takový jako závaznější než nějaká jako otevřená lekce, kde se sejdete s dalšíma 10 lidma, protože ten trenér tam prostě čeká jenom na vás. A pokud nechcete ani jedno z toho, tak je úplně vždycky fajn se domluvit s nějakou kamarádkou nebo s nějakým kamarádem nebo s partnerem nebo s někým a domlouvat se a chodit cvičit ve dvou, domluvit si přesný dny, přesný časy a scházet se v tom fitku a chodit cvičit ve dvou, ale pozor, nevybírejte si na to posilování línýho parťáka, protože potom to může být spíš jako kontraproduktivní, protože se domluvíte s někým, kdo je naopak jakoby línej a kdo vymýšlí, proč tam nejít a kdo vymýšlí, jak se z toho nějakým způsobem vyvlíknout a musíte nejen, že musíte dokopávat a motivovat sebe, ale ještě ke všemu musíte dokopávat někoho dalšího a ten člověk vás táhne dolů. Prostě kamarádku nebo kamaráda, který do toho stejně takové jako aspoň zpočátku zapálený jako vy, abyste se jako motivovali společně a hecovali jste se a domluvili jste se a šli tam společně. Takže to byly nějaké moje tipy, rady, triky, ale abych pravdu řekla, jak jsem řekla na začátku, nic z toho nefunguje 100%, vždycky ta motivace musí jít z vás, musíte vy osobně chtít a co mně funguje úplně nejlíp je to, že si prostě na začátku stanovím nějaký jasný cíl, řeknu si fajn, budu chodit cvičit 3x týdně, ne, že jak mi to vyjde, uvidíme, řeknu si budu chodit cvičit 3x týdně, já mám ten svůj fitness diář, kde si na začátku týdne nebo na konci předchozího týdne si naplánu cvičení na ten daný týden. Vím, že jdu cvičit třeba tenhle týden v úterý, ve čtvrtek a v sobotu dopoledne. A prostě jdu, mám to tam naplánovat a jdu, nedumám nad tím, nevymýšlet výmluvy. Mám tady v komoře připravenou tašku s věcma na cvičení, nahážu tam všechno a jdu a nebádám a nevymýšlím a nevymlouvám se a prostě jdu. A nejlepší je na tom to, že tady to je vždycky jen to těžký období na tom začátku po takovým tom línějším, necvičícím období. Jakmile překonám vždycky ten začátek, tak potom mě to začne bavit a potom se do toho fitka začnu těšit a je to hlavně i proto, že mě jako sami motivují ty výsledky, protože mě se ta postava nejenom začne spevňovat, začne se měnit, začnu mít takový to plochý břicho, začnou se tam rýsovat ty svaly, začíná se zakolacovat ten zadek a vy, když vidíte ty výsledky, tak prostě chcete víc, chcete být ještě hezčí, chcete mít ještě větší svaly, chcete být ještě štíhlejší, chcete mít ještě méně celulitidy a všeho a prostě ty výsledky sami vás potom motivujou, že jakmile chodíte pravidelně cvičit, tak opravdu já to mám vyzkoušený, protože vím, že funguje už nějaká taková jako trošku svalová paměť, že nezačínám vždycky od začátku, trošku to vždycky, když mám nynější období, tak ty svaly maličko povolí, ale potom mi stačí pár týdnů a už jsem zase jako zpátky ve formě a už jí prostě chci tu formu jenom ladit a ladit. Takže to je poslední a za mě určitě nejúčinnější způsob, jak se motivovat, prostě nevymýšlet, prostě jít do toho a ty výsledky se ukážou, dřív nebo později se prostě ukážou a budou vás potom motivovat sami. Úplně logicky, není prostě možný, abyste pravidelně cvičili, jedli zdravě a nic se nedělo. Buď jste zůstali stejný, nebo jste přibírali. Berte to tak, že když budete cvičit a budete jít zdravě, i když jako budete cvičit víc, než ty cvičíte a jít zdravěji, než teď jíte, i kdyby to byla jako malá změna, tak pořád prostě to přeci musí být vidět. Přeci není možné, abyste udělali změnu ve svém životním stylu a nebylo to vidět. Vždycky to může být lepší, než je to teď. A ještě jsem si teď uvědomila, buďte trpěliví. Spousta lidí má tendenci začít cvičit, honem do toho jít a prostě za měsíc jakoby nezhubnou nebo za měsíc zhubnou kilo a oni si představovali, že za měsíc zhubnou asi 10 kilo nebo já nevím, co se tím lidem honí hlavou, ale prostě buďte trpěliví, jako máte nějakou vysněnou postavu, vidíte nějaký obrázky, tak je možné, že prostě takhle budete vypadat třeba za rok nebo takhle budete vypadat třeba za 2 roky, ale pořád je lepší, když budete vypadat za 2 roky než nikdy, když to prostě vzdáte, tak se tam nedostanete nikdy. Někdo má třeba to spalování rychlejší, někdo pomalejší, každý má jiný metabolismus, každý prostě hubne
třeba jinak rychle, takže se nesrovnávejte s ostatníma a prostě jenom vydržet, cvičit, jíst zdravě a ono to prostě přijde a bude to jenom lepší a lepší, věřte mě, mám to vyzkoušený. No a to je všechno pro tady to video, jestli máte vy nějaký tipy, jak se motivovat do cvičení, tak mi to napište dolů do komentářů, jestli se vám video líbilo a pomohlo vám a chcete víc takovýchhle jako videí, co se týče životního stylu, cvičení a tak, tak mi dejte určitě dole like. Jestli mě dneska vidíte poprvé, tak mi určitě radost uděláte. Tak mi určitě uděláte radost tím, když dáte dole odběr. Jinak mě můžete sledovat na sociálních sítích, jako je Instagram, Twitter, Facebook a další máte dole v popisku videa. Mějte se krásně a já se na vás těším zase příště u dalšího videa. Ahoj!